Ahoj, zdravím všechny příznivce grilování a mého kanálu, vítejte u dalšího videa. Dlouho už jsme nedělali klasický trhaný vepřový, sice nedávno jsem dělal koleno, který byl mimochodem vynikající, no a už dlouho nebyla žádná klasická tračka. Tak jsem dneska vymyslel, že uděláme krkovici, mám tady takovýhle kousek, zhruba 2,20 kg. No a dneska si uděláme v asijském stylu. Pokud chcete dělat klasickou barbecue, tak zase odkaz najdete tady nahoře. A my dneska Asie, nebude to nic složitýho, akorát je potřeba na to sehnat ty správné suroviny. Potřebujeme prázdnou dozu, potřebujeme správný koření, takže začneme koření 5 vůní. Jasně, nedá se koupit běžně v obchodech, ale určitě jde koupit v kterýkoliv speciálce na koření, případně si ho můžete objednat přes internet. Takže jednu vrchovatou žíci. Jako další mletej zázvor, taky jednu žíci. Jednu žíci granulovaného česneku, hrubě mletej černý pepř, zase jednu žíci, děnový cukr, jednu žíci soli. Uvidíme, jak to bude chutnat, když tak to případně přisolím, když by bylo to bylo málo, tak přidat se rád vždycky. A jako poslední korejský chili, s tím opatrně, zase koupíte určitě někde na asijském e-shopu, ale zase několik variant podle toho bacha, jak to pálí. Tak zrovna to, co mám já, tak jak se tam nepálí, takže tam můžu dát klidně takhle taky celý. Zavřu. Promícháme. Osypnáme. Já myslím, že na pohodu slaný akorát si myslím. Uvidíme, když tak přisolíme pak hotový maso. No a krkovice, s tou nebudeme v podstatě dělat nic zásadního, necháme ji tak, jak je. Akorát, když nám tady někde něco šumí, tak to odřízneme. Tady odříznu takovýhle tady ten cancour, co tady mám. A jinak asi na pohodu. Jako teoreticky můžete odříznout tady ten tuk, ale když ho tam necháte, vůbec nic se nestane. Maximálně, když bude tuhej, tak si ho vyndáte potom, když to bude hotový. Tak přidáme na mřížku a zhruba z výšky 20 cm kořeníme. Ideálně zase v rukavici, s rukavicí, ať vám to zůstane na mase a ne na rukou. A pěkně to tam umačkáváme rovnou, ať nám to na tom pěkně drží. Jo, a samozřejmě zapomněl jsem to potřít sezamovým olejem lehce. Tak to potřebuji teď ještě přes to koření, stejně tam budeme ještě dávat víc. Takže sezamový olej. Hezky se s tím pomazlit. A jdem to dokořenit. Samozřejmě ze všech stran, jo. Tak, pěkně takhle i stíraný. Takhle máme připraveno nakořeněno. Samozřejmě ideální by bylo krkovici vzít, dát ji přes nás do lednice, ale tolik času nemám, tak stěneme rovnou do grilu. Grill roztopený na 120, vidíte, krásně nám to kouří, budeme hezky zauzovat, mám tam asi 4 špalíky dřeva. Mám tam daný slow roller, protože chci, aby to bylo extra nakouřený. A ještě udělám to, že tam dám vlastně reflektor. Chci, aby mi to opravdu nehřálo od spodu víc než ze zhora, takže takhle to bude naprosto ideální. Dáme rošt. Na něj můžeme dát rovnou krkovici, včetně mřížky. Píchneme sondu, spíše jenom pro zajímavost, aby jsme viděli, jak to jede. Protože jeden přes den, tak je v pohodě si k tomu občas dojít podívat. Až to bude mít krásně zabarvenou kůrku, tak uděláme to, že to zabalíme do olobalu. Teď můžeme zavřít. A zhruba tak za 2 hodinky se na to přijdu podívat. Uteklo nám 4,5 hodiny, v mase máme 68 stupňů. Teplotami nakonec jsem se rozhodl, že pojedu kolem 130, takže vidíte, je tam 128. Se jdem podívat na to, jak to vypadá. Byl jsem se podívat po těch 2 hodinách,
podstatě nemělo smysl to kropit, protože to furt bylo krásně vlhký, tak nádherně vypadá naše krkovička. Myslím, že to by vypadalo úplně skvěle. Si vyndám sondu a jdeme to zabalit. Co? Já myslím, že úplně úžasná. Tak ještě jednou koukněte na to. Já myslím, že to vypadá moc pěkně. No a rozhodl jsem se, že nebudeme dneska balit do alobalu, ale že zabalíme do řeznického papíru, ať nám to hezky dejchá, ať nám to ještě natáhne nějaký kouř. Jasně, bude se to dělat o něco díl, ale měla by zůstat kůrka, která nebude rozmáčená. Bude to ještě o něco víc nakouřený. Takže řeznický papír tu mám připravený. Dospodám dva plátky másla, přendám si tam tu krkovici. Na vršek dám taky dva plátky másla. Jdeme balit. Jeden bude stačit, dám ještě jeden. Tak, si dáme druhý papír. Zabalíme ještě jednou. Chce to, aby to bylo opravdu těsně kolem, jo? Tak, máme zabaleno. Jdem to vrátit do grilu. Opět se nám rozpršelo, takže nic moc. Zase píchneme sondu. Vrátím druhou. Zavřeme a necháme dělat dál. Po necelých 7,5 hodinách máme hotovo, 97 stupňů masa. Když jsme to tam dali zabalený, tak jsem maličko zvednul teplotu, jeli jsme zhruba kolem 150. Tak si to jdeme vyndat. Vyndám sondu. No a takhle jak to je, tak to rovnou dám do termoboxu a tam to necháme aspoň hodinu odpočívat. Takže se uvidíme za hodinu, tam si to pěkně natrháme. Hodina nám utekla, máme hotovo a můžeme jí servírovat. No a asi se ptáte, co s tím dál? Hele, samozřejmě jde to udělat určitě jako burger, bude to naprosto skvělý, určitě to půjde do sendviče, nevidím v tom žádný problém. No ale my si to dneska uděláme s nudlema. Tady jsem si vzal horkou vodou nudle, necháváme je nabopnat, za chvilku je slém. Už je nebudeme smažit, jenom do toho zamícháme potom nějakou majdu. A jdem se podívat, jak vypadá skvěle to naše trhaný. Do termoboxu to dávám takhle v gastrošce, aby mi to případně nevyteklo. A vlastně to v tom pak i rovnou natrhám. Ukapeme trochu šťávu. A úplně nádherný. Tak s vámi uděláme kontrolní měření, kolik to má po hodině. Ale 85 stupňů ještě furt je masakr. Prostě ten termobox, ten to drží hodiny, prostě přes 63, 4 hodiny, žádný problém. Tak to jdeme natrhat. Ideálně na se rukavice, pod tím bavlněný, ať nás to nepálí. Ale, jak to? Co? Je nádherně. Parádě nakouřený. Natrháme na jednotlivý vlákna. Tady vidíte, zhruba centimetr smokering. Tak zamícháme s tím výpekem, co tam máme. Je to samozřejmě spousta toho másla, co jsme tam dali. Přidáme rýžový ocet. Jednu žíci, 1,5. Maximálně 2. No a přidáme hojsin v omáčku. A 1.
dvě žíce budou tak akorát, mám to nějaký zbytek, tak 2,5. Možná 3, no. Tak, mícháme hojsin. Tak hele, maso připravený, tak ho jenom přiklopím a jdu si slít nudle. Část nudlí přelejeme do misky, jinak použil jsem dneska tady ty nudle, jo? Samozřejmě tak, aby to byla nuda. Tak přidáme trochu omáčky týhletý, jednu vrchovatou žíci. Vidíme, jestli to bude stačit, nebo jestli ještě přidám. A myslím, že to takhle bude úplně na pohodu. A jdeme servírovat. Samozřejmě zase nemám nějakou extra vhodnou misku, tohle je zase podle mě zbytečně velký. Naložíme trhaný maso. Přidáme pár chili papriček, ať to máme hezky barevný. Trošku jahůdkový cibulky. Takhle parádně můžeme servírovat trhanou krkovici na asijský způsob. Já myslím, že to vypadá naprosto úžasně. A myslím si, že to bude báječně chutnat. Tak to nejlepší nakonec, jdem to ochutnat. Jako obvykle hůlky ode mě nečekejte, uvidíme, jestli to bude žící. A ještě tak si dojdu pro vidličku. Ježiš, to asi žrádlo, to je pecka. To je nadšenej. Tak dneska vše. Viděli jste krkovice na asijský způsob, nic složitýho. Je to jenom prostě o čase, nějakých 7-8 hodin. Pak o chvilku odpočívat, udělat rejži, teda udělat nudle. Samozřejmě dali by se osmažit ty nudle, proč ne? Tak koušejte do komentářů, pište, jak vám to chutná, mějte se a příště zase ahoj.